Dalším bodem třetím je úprava rozpočtu 4/2016. Co se týče příjmů, tak tam se jedná z válné části o úpravu podle obsažených skutečností a proto, aby ani ty jednotlivé položky nebo jednotlivé alternativa opatření nekomentovat. Takže budu pokračovat rozpočtem opatření číslo 31 na podílu výdajů a sice tam je oprava vnitřních komunikace v mateřské školce. Jistě všichni víte, co je situace v mateřské školce. Jedná se o přístupovou komunikaci od vrát do mateřské školky až po operační domeček a po místo, kde se zásobuje jídelna školky. Vzhledem k tomu, že bylo nutno tu komunikaci poškodit nebo rozebrat, protože tam připravovala spažná kanalizace povrchových vod, proto jsme si se domnívali, že hodně v této době, kdy se dochází do stavby, přístavby mateřské školky opravit i tuto komunikaci. Čili to se jedná věcně o tuto rozpočtové opatření číslo 32 je posílení oprav a výstav dětských hřišť o 100 000 na 250 000 korun nebytové hospodářství. Opatření číslo 33 je to navýšení zase oprav budov, městských budov 34, přesun do obětního kulky. Tam se navýšuje částka rozpočtovaná o 600 tisíc, jedná se o výsledný součet více prací a méně prací, a to proto, že projekt na úpravu těchto prostor pro obrovské policie byl z roku 2010, kdy tedy byla poprvé připravována tato akce a budou kvůli svojím opatřením v ministerstvu vnitra, takže projekt v letošním roce byl shledán, že je nezbytně ho upravit o nové okolnosti, nové věci, uzdrávané, udělané před vnitřní věci policie. Tak to je tato částka, 34, 35. Opatření 35, 2700, navrhuje rada zakoupit pro údržbu chodníků a komunikací lamentací stroj částka 2 700 000. Místní zpráva vyšuje se o 190 000, navrhuje se a výsledná tedy rezerva rozpočtu se snižuje o 3 624 000. Děkuji. Otvírám diskusi. Já jsem mohla chtěla pár dotazů. Čekala jsem, jestli se dozví nějaké větší podrobnosti v konci předkládání tohoto návrhu úpravy rozpočtu, ale nezavěděla jsem se, protože se chci na další podrobnosti zeptat. K mateřské škole, respektive k té opravě vnitřní komunikace, je součástí té opravy i řešení vstupu nebo vchodu na zadní části areálu školky? Ne. Není. A ten bude tak. Jak bych se navazovat? Tam, ne. Tam nový přístup do toho areálu bude pomocí sleva těch hlavních budov a jeho oprava toho chodníku bude provedena příští noce. Takže vstup zůstane tak, jak je, protože je řešen i ten přístup do nové budovy, je řešen zleva, z toho zprava, je v podstatě tam jenom manipulační chodníček pro správce, když se tam přede sekačkole, já se tam nepočítá,
vůbec nevím, to je posluva, aby to zakázat nějakou... Takže ten stav zůstane tak, že ta tím třída zůstane vyšena tím průchodem skrz tu spojovací chodbu. Je tam jedna třída stávající, respektive ta původní, což jsou žabičky. My jsme byli v těch obrazech, na to myslím, že všichni jsou obrazy, jsou žabičky. Nicméně to v té původní budově, jedna z těch tříd zůstala, teď konc nevné zůstala, ale je nově odstřižena propojovací chodbou s tou novou přístavbou. Tak chtěla jsem se zeptat, jestli ten přístup do té zadní třídy bude řešen takto, anebo jestli bude umožněno vstupovat ze zámu. Bavili jsme se o tom, na poslední investiční komisi, že na příští rok se budeme snažit řešit možný přístup z té zadní. Jak jsme hovořili s paní ředitelkou, která má si podstatný vliv na právě podíl na ty bezpečnosti a odpovědnost, tedy, tak jsme se dohodli, že pokud by se tato věc v příštím roce projednala, bude určitě zvoleno nějaké moderní řešení, jiná mechanická koncepce ty branky, nějaké čipové zařízení, prostě tak, aby bylo jasný dotaz pro vše. Ale v tuhle chvíli, v letošním roce, není toto součástí toho, co to se ptalo. Já bych chtěla opravdu zdůraznit, že to, jakým způsobem se chodí teď do té zadní třídy, respektive jak to chodí rodiče, a myslím si, že i jak ty paní učitelky s těmi dětmi prochází skrz tu propojovací chodbičku, takže to řešení je velmi, velmi komplikované a nepříjemné pro rodiče, tak pro ty učitelky a ty děti v té třídě, aby bylo opravdu potřeba to řešit. A další dotaz, jednoduchý. 100 000 na posílení položky dětská hřiště o 100 000. Jaká tam hřiště se v této částce schovávají, kde se to investovalo? Takže investovalo by se na hřišti družstevní a pak také na hřišti na sídlišti Letky, kde je takové hřiště mezi domy, kde jsou nějaké problémy technické, nebo nějaké opravy. Takže je to všechno Letka. Poslední dotaz se skromnou položka 35, nově navržená zametací stroj v částce 2 miliony 700 tisíc. Tohle to musím říct, alespoň za mě bylo velmi překvapivé. Neviděla jsem tuto položku nebo tento záměr nikde v zápisech z rady. Chci se tedy zeptat, kdy o tom rada města diskutovala, zda se to projednávalo na investiční komisi, jaký má na tu investici názor předseda investiční komise a stejný dotaz mám na předsedu finančního výboru. Zda se to projednávalo na finančním výboru, je to poměrně vysoká částka, necela 3 miliony. Nebo zda je na to vázaná nějaká dotace, nebo zda to jde teda přímo z peněz rozpočtu města. Investiční komise, tak jednání proběhlo na radě tři, než objevila investiční komise, tak to tam probíhá. Nevím, že to proběhlo na radě a je v tom zápis. Říkám, že to neviděl nikde v zápisu z rady, nevím, že to tam... Je to zmíněno akorát v té úpravě také dále předpokládána, ale že by se... Po to smyslosti zpravu rozpočtu se jednáme. Ale myslím, že do toho, tak samozřejmě se k tomu problému má jako vyjadřovala opakovaně, protože kromě toho vydavatel s tím strojem přijel do Lipčic, chtěl tady převádičku toho stroje, kus tady zamet, potečet se, prostě vytisknout toho funkci toho stroje, na vlastní oči a to velká podmínku v Líčicí neustále narůstá v podstatě do dneška, kromě jenom náhradního řešení, kdy zametáme svých sekačkou, kde by vazenou jakým si metacím kartáčem nemám vůbec žádnou mechanizaci,
na ty možná 300 kilometry chodníků, takže to prostě dopadá tak, že se ty chodníky na uklízejí stejně, tak je to krajnice komunikací, které se uklízejí jenom jednou ročně a to zdroj předpokládám, že by využívá i k čištění zametání krajnic komunikací. Takže to nesmí prašnost? Ne, ta dotace, na kterou máme na tom multikáru, je na sběr bioodpadu, to není asi žený. Čelový žací a zamotací stroj? Žací, to mluvíte o tom, co chceme koupit. Ne, to není žádný žací stroj. Takhle se to jmenuje v té dotaci. To nevím, to jako, nevím, kde to máte ty materiály čerpáte, ale to byla dotace. Takhle to změní v té smlouvě, kterou jsme... Tak ono to samozřejmě může být žací stroj, jo, jako tam se dávat jakýkoliv zkušenství. Ale nejde o to žací, ale to je zametací stroj, tak ten stroj je primárně teda na svoz bioodpadu, ta multikára. Samozřejmě nějaké věci další nástavby, třeba na zametání silnic nebo sypač na zemi. Tento stroj, který se teďka je v plánu koupit, je zcela jiný, protože to je taky univerzální stroj, ale prioritně vysavací stroj. Je to vysaváč, který v podstatě tam ten stroj nevysává, že v zimě se zametá, v létě se vysává. Ten stroj je univerzální, může mít sypač, může mít sněhový koště, sněhovou radlici, na léto má vysavač. Vysavač je zařízení, které opravdu snižuje prašnost. Prosté zametání kartáčem ten prach akorát rozvěřuje. Takže ta multikára v podstatě může taky mít na sobě vysavač, ale stojí to prostě přes milion navíc a ten stroj by byl blokován potom na složkou bioodpad. Není možný mít jeden stroj na bioodpad, štěpkování větví a zároveň jako vysavač, to by jenom jako přestrojovali ten stroj každý den. A navíc teda ten stroj nový, ten má tu výhodu, že jede na každý chodník. To ta multikára nevěde na každý chodník. To rozhodně to není tak, že to já vám řeknu, že kolega si dělal průzkum asi u třech firem a ta cena se pohybuje až 3 miliony 700 tisíc. Takže spíš jsme zvolili nějaký levnější variantu. Jiří, tak to jenom jiný dotaz. Jsme na to přišli teď, že je stroj. Ve chvíli, kdy UŽP nové už nepodporuje nákup dotacích strojů, zatímco dříve operační program podporoval nákup dotacích strojů. A když se všichni díky stáce mají vyššímu prašenou spíru, co byly modifikovány pravděpodobně, to díky, že jsme nějakou pravděpodobností pro dotace dostali. Chci se zeptat, vy jste jako dvě hrát potrvili 10 let, kupujete ho až ve chvíli, kdy musíme platit svý rozpočet, proč? Já to vysvětlím jednoduše. Kolega pan Černý, který tady pracoval, se pokoušel právě získat tu dotaci na ten zametací stroj, na to snížení prašnosti. A po těch rozborech těch odborných firm, které to dělali, jsme usoudili, že my jsme nemohli splnit ty parametry té dotace, protože ty tuny těch smetků prostě by se tady nesmetlo, si děláme těžkými, kolik se toho smete. Takže místo toho se radši zvolila další dotace na stroj multikar, která byla na skos bioodpadu, kde opravdu to množství, jak je vidět, je. Ale jak to říkám, byla to možnost i tu multikáru přestrojit na ten vysavač, ale to by ten stroj se mohl rozkrájet. A nevěl by na každý chodník. To by můj výsobící dotaz, jestli máme domle 700 tisíc na zametací stroj, nebo radši utratit maximální čeči, jestli jsem vás pochopil za něco, co... Ty dotace nejsou. Dneska ty dotace už nejsou na to snížení prašnosti. Nebo ty dotací, myslím o tom, že se třeba pochopilo za cyklatovou částku, tak z jakého důvodu utrácíme 3 miliony na něco. Když tak to samé budeme mít za třetinovou cenu, když jak říkáte, nebude ta multikára důležitá, nebo o to víc bude ta multikára důležitá. Já jsem vysvětlil, že ta multikára se nedá rozkrájet, když ta multikára štěpuje třeba 2 dny v kuse větve, protože těch větví je opravdu velké množství, potom sváží kontejnery. To opravdu nejde přemontovat, není to jednoduché přemontovat vysávací nástavbu. Zaháknout kontejner, následně štěpkovač je celozřejmě jednoduché,
ale napojí vysávací nástavbu se všem příslušenstvími trvá třeba několik hodin, takže to by tam utíkala téměř nejezděl. A navíc nevěde na ty hodiny to všechno. Ty jsi navrhoval činnost Jiří nějak, aby se toto řešilo jako zastupitel? Ono nelze to jako pojímat. Vy jste ti, kteří navrhují. Všichni můžeme navrhovat. To může říkat. Myslím, že jste se hlásilo. Já jsem se hlásil, ale ještě jste nedohořil. Za finanční výbor, tak finanční výbor to probíral a většinou hlasu to odsouhlasil s tím, že teda tam hledal nějaké levnější řešení, tady něco návrh jako leasingem to koupit, ale nevím, jestli to bylo úplně levnější řešení. Tak. Já jsem se k tomu chtěla zeptat, to možná otázka spíšnala, když jste třeba tu variantu zvažovali, jestli jste počítali s provozními náklady, co to vygeneruje v čase příští rok a tak dále, potom náklady na úvěrku, celou každý stroje pro výporuchovej, co se předpokládá. Já se tam na něj nějak provozovat. Ale můžeme si určit, prosím, já jsem si všim paní, že někdo, aby vás chtěl napomenout. Nebuďte tak afektovaná trošku. My se prostě tady můžeme si, ty, kteří se s tím zabývají, jo, to je takový ostrý, uvolněme se trošku. Takže vyberte si pánové, kdo odpovíte, kdo to dělá, jo. Já, mně se nelíbí ta napjatá atmosféra, já ji považuji za zbytečnou. Opravdu o nic teďkon zcela mimořádného, žádný konflikt tady nejde. Myslím tím vás, nikoho jiného. Takže, že pokračuji. Tak já nevím, jestli to chcete brát zůmu, nebo jestli opravdu chcete znát nějaké výhody toho stroje. Já vám odpověd, jestli jste nechtěla, jako pan Romana neví technické detaily, to je finanční výbor. Takže já vám ty technické detaily, takové stroje mají třeba motor Yamaha 27 koní, lodní motor, který je téměř bezvýbržbový a má spotřebu 4 litry na ty zahodě. Takže celý ten motor utáhne ten stroj, takže to je velké pozitivum do těch menších strojů, protože oproti tomu třeba ta multikára má spotřebu obrovskou. Tak já mám ještě jednu poslední výpustu, dokonce do zápisu Hradě města, a teď to není zbýde informace o tom, že těch posledních, že takové jednání Hradě proběhlo. Takže ta poznámka byla moc správná, že se to objevilo v druhém tomto materiálu, tudíž je otázka, na kolik jsme se z věty položku zanetací, které v částce jedná se o svěčištění podniků, bylo nějakým způsobem připravit na tento bod, když jste hovořil o tom, že je potřeba mít ty věci připravené a zavrovat a tak dále. Já nemám to, co bych dodal. Já jsem na to ale odpověděl, to bylo řečeno. V rámci rozpočtový směr, kromě jiného. Bylo by fajn, aby to detaily poskytnout i ostatním zastupitelům, aby se měli nějakou možnost se na to připravit. My jsme dostali před pár dny opravdu jednu malou větu, jedná se o stroj čištění chodníků a komunikací vybavený pro celoroční provoz. A to opravdu pro rozhodování o tom, zda investovat necelé 3 miliony z rozpočtu města do takového stroje opravdu není dostatečný. Přesto vás to, pro mě to není dostatečné. Přesto vás to paní Čenko nechalo v klidu a žádný doplňující díl, to jste neučinila. Učinila jsem ho nyní. Ty podklady máme odkudce, někdo celý týden. Je sice pěkné, že předpokládáte, že okamžitě poté, co dostaneme podklady s poradelem, k tomu zasedneme, ale není to tak, máme ještě další povinnosti a zasedneme k tomu samozřejmě, co nejdřív to jde. Já bych jenom vysvětlil, že z nekonečné možnosti dotazů, které může vzniknout při materiálu o zastupitelstvu města, bych uvítal, kdybyste se zeptali. Ptáme se. Já teda možná asi odpustíme teda na dotací slova, jestli jste dovolili. Uvítáme se na dotaci. Prosím. Budete na to, co se dělá? Ne, ještě nejsme v tom to já zase jako držím požádek programu. Ještě tady máme bod, který se týká rekonstrukce objektu takzvaného Ludvíka. K této položce, který se objevila v Hradě, v Hradě města, jsem 30. července zaslala dotaz, na který jsem k dnešnímu dni dostala jenom za tě čtvrtinovou odpověď.
A takže pane starosto, když nám vytýkáte, že jsme se třeba v případě lamentacího stroje měli zeptat, tak já jsem se zeptala v dostatečném předstihu. K dnešnímu dně ty materiály, které jsem žádala, jsem neodržela. Održela jsem jenom odpověď, že technickým dozorem investora je nevím, to jméno, nějaký pan inženýr. A ostatní materiály, přestože jsem je požadovala písemně do mailu, jenom odpověď, tak mi bylo odpovězeno, že můžu zajít na stavbu, to znamená, že mám přizpůsobit svůj pracovní harmonogram harmonogramu Jurčického úřadu. A pak, že si můžu, dostala jsem to odpověď po měsíci, vyzvednout nebo nahlédnout do materiálu na správně majetku. Domnívám se, že to není adekvátní vyřízení na žádosti, protože jsem evidentně žádala o kopie materiálu, jsem nedostala. Takže je to protest z mé strany námitka, že nebylo dodržen zákon o obcích, který říká, že do 30 dnů má být zastupiteli poskytnuta informace. A takže když nám vytýkáte, že se neptáme, a když se ptáme, tak to odpověď dostaneme rovněž. Tak. Můžete, pane tajemník, na to. Já bych řekl, že to není zcela pravda, co říkáte. Mě těší, že máte o tu akci zájem. Ta akce bohužel už dneska je téměř dokončená. 1. srpna bezprostředně po tom, co jste poslala ten dopis, říkáte 30. července, 1. srpna si pamatuju, že jsem vás zval na tu stavbu, jste řekla, že nemáte čas, řekl, že se vám přizpůsobím, třeba v 6 ráno, mě to jedno. A takže jste, že odjíždíte na dovolenou. Koncem srpna znovu jsem vám nabídl, když jste přijela z dovolené a taky, že se můžeme sejít na stavbě. A poté tedy jsem vám odpověděl, pokud jste nepřišla na tu stavbu, tak jsem vám zodpověděl některé dotazy. A další dotazy, jak říkáte, jsme napsali, že jsou nahlédnutí na správě majetku. A důvod je ten, že policie České republiky si rozhodně nepřeje, aby se jakékoliv materiály fotily z této akce a objevovaly se případně pak na nějakých webových stránkách. Vy máte proto určité bezpečnostní důvody. A samozřejmě jsou si vědomí toho, že třeba se poruší zákon o obcích, když to není pravda, ty materiály k nahlédnutí jsou. Takže nájemní smlouva s policií je tajný dokument. Zastupitel nemůže dostat kopii tohoto dokumentu na vlastní riziko, že ho nesmí šířit dál. Ne. Ne. Tak dále. Já ještě jenom bych chtěla podotknout, pane starosto, že jste zmínil, že vás ten stačí zásudové dotazy, až potom je znášíme ten na zastupitelstvu, že si také nemyslím, že to je tak. Takže si naopak myslím, že jste našimi dotazy písemnými e-mailovými celkem zahlcení, že opravdu ty odpovědi nedocházejí. Já můžu ve konkrétním případě, jsem se i hned po tom, co přišlo zápis z rady, kde bylo rozhodnuto a vybrán schotovitel střešní krytiny na budovy odnůž, dotazovala, že bych chtěla znát podmínky soutěže, dle jakých kritérií byl vybírán schotovitel a jaké byly nastaveny požadavky nebo parametry, podle kterých zpracovávaly ty nabídky, protože mě samotno zarazilo, že mezi nabídkama byl víc jak 3 milionový rozdíl, kdy jedna nabídka byla 1 500 000 a poslední za 4,5 milionu. A třeba tuto odpověď se musela po 2 měsících vykládat znova. Přišla od tajemníka na první část dotazu, takže jsem si po třetí zažádala o zbytek dotazu, jestli by to mohlo být zodpovězeno, a pak jsem to tedy dostala. Takže opravdu se není tak, že protože se o informace staráme a chceme, že je teda obratem dostala. A věřte, že opravdu pak je takové výzkumné zkušenstvo a nějaký materiál se nám dostane před dostupnostem, tak je lepší ústní osobní komunikace než e-mailová s vámi a s úřadem. Já tady se ještě vrátím k tomu, že mi nebyla zodpovězena ta moje otázka. Tak pokud jste mi ten materiál nechtěli poskytnout, tak jste mi na tom dali odpovědě. Se zdůvodněním, proč ten materiál poskytnout, nemůžete písemné odpovědi. Tak jsme odpověděli, že materiály jsou tady k nahledu, tě byste na to nereagovala, tak jako, když jsme čekáme do dneška, že se na ty materiály přijde podívat, co může. Já jsem žádala, odpověď. Písemná odpověď byla v tomto smyslu, přesně. Bylo to v termínu do 30 dnů a bylo tam napsáno, že materiály jsou zde k nahledu. Bez možnosti kopírovat. A bylo to do 30 dnů. Tak. Já bych žádala ještě zdůvodnění těch více prací.
protože tady máme uvedeno, že to je 600 tisíc, ono ve skutečnosti zásadce z rady bylo uvedeno, že skutečné více práce jsou 1 158 000 a nějaké drobné a méně práce jsou těch 500 tisíc a něco. Takže skutečné více práce, které jsou směrou projektu proti předpokládanému a vysoutěženému stavu, je více jak 15%. Tím se chci zeptat, zda jste oslovovali nějaké jiné dodavatele, abyste zjistili, že tato čtvrtina navíc zakázky se dá pořídit za jinou částku, než to, co jsou jednotlivé ceny z původního výběrového řízení. A jak zavření dodatku k té smlouvě proběhlo? Podle zákona 167 je 30%, když je při výsledku 702 výběrové řízení. Jednak jednotkový ceny, co tam byly vyvedení a práce se opakovaly do jednotkových cenách. Jednotkový cenách uvedení v rozpočtu, to odpovídá. A ty, které nebyly v rozpočtu uvedeny, byly zkontrolovány na podle úzů. Co se můžu ještě doplnit, což poměrně je vlastně k tomu, že se nemusí vyvědět ceny. Nicméně se domnívám, že tato položka, že není malá, měla být v této komentované důvodové zprávě více rozvedena a měli jsme měli ty materiály k dispozici a ne, takže bychom o ně měli žádat. Měla by to být automatická záležitost, protože prostě je to standard. Pak, když máme rozhodovat o položkách rozpočtu, máme mít kompletní podklady. Můžu ještě doplnit kolegu místostarostu, že ono se to nazývá obecně více práce, ale značná část, ne-li polovina těch prací, které jsou tam navíc, nejsou vůbec součástí původního projektu, takže tam se nedá porovnávat s jinými dodavateli. To prostě vyskytly se práce, které ten projekt vůbec neřešil. Můžeme si říkat dneska, že ten projekt byl špatný, navíc se vyšly další požadavky policie, my jsme je teda řešili, když už to přirostlo rozumnou mést, tak jsme řešili jednání velice ostrým spoze krajským ředitelstvím policie, kdy se nám podařilo zvýšit v podstatě na dobu neurčitou tu na položku toho nájemného, takže se nám za rok, za dva ty práce zkompenzují a pořád potom budeme vybírat. V radě to bylo v zápise, ty vyšší peníze. A ty práce prostě se museli udělat, protože a takové detaily tady nemůžu říkat, prostě jaký mají třídu bezpečnosti sklad zbraní a jak je vyzděn sklad zbraní, kde je umístě, to se na zrovce to fakt o tom nechovat, to nemůžu. A to po vás nikdo nechce, ale nicméně si myslím, že ten projekt měl být řádně připraven a řádně projednal s policií České byl, republiky. Byl, prosím vás, byl. Byl od roku 2010 už projednán s policií. Policie si vědoma, že tam udělala chyby, proto taky nám zvýšila na dosmrti ten nájem. Ten projekt byl špatně koordinován policií, jedna věc, a druhá věc naprosto špatně, bohužel, jako musím kontrolovat, že byl špatný projektant, protože například udělal to, že ve výkresové části nakreslil nějaké rozměry sádrokartonových příček, což je kdo té stavby, a ve výkazu výměr pro výběr dodavatele, jak si uvedl už jenom polovinu. Samozřejmě se to zjistilo, že se to změřilo a postavilo. To je jedna z takových chybiček toho projektu. My jsme chtěli ten projekt aktualizovat a ten projekt stál 110 tisíc, stál pan architekt požadoval s nějakou drobnou aktualizací, kde se měla hýbat s nějakou příčkou 180 tisíc korun. To jsme odmítli a ušetřili jsme 180 tisíc korun. A ty práce, pokud by to aktualizoval, tak by tu chybu zřejmě zanechal tu původní a bylo by to stejně. Pořád bychom museli zaplatit to samé ještě o 180 tisíc navíc. Proto jsem vás zval na tu stavbu, protože je to tak složitá a specifická stavba, že opravdu stálo za to před zakrytím těch koncepcí to vidět, co všechno se tam muselo udělat, co všechno se do toho baráku vešlo. A myslím si, že je to velice úspěšná stavba, protože kdybychom ten barák zbourali, tak bychom se, jak se byly takové záměry tady také, tak bychom nikdy v životě takovouhle služebnu, ani ta policie tady v oblasti by takovou služebnu neměla. Byla velice, opravdu velice složitá stavba. Byla škoda, že to nikdo neviděl. Je. To je bylo. Chci zeptat, že v souvislosti s rekonstrukcí můžeme se těšit na vnější jiný vizuální vzhled budovy vlastních nebo ne? Ano. Můžeme se těšit. Jednou z položek, které tady máme, je navýšení nebytových prostor, což je nátěr té vlechové střechy na celé budově.
v celé budově. Potom tedy jedna z částí těch víceprací, která se vymyslela v podstatě na poslední chvíli, že ze strany oranžové ještě ta fasáda bude napřena celá i s provozovnou Ludví, kde ta policie už sahá. Samozřejmě z té čelní strany parkoviště to bude policejní barva. A příští rok plánujeme, jak si doupravit ten zbytek toho areálu, který je posprejovaný. Ještě jste předníkal, kolik policejní barva, to modrá, bude tam nějaká světle šedá. Ta policejní barva je tam modrá. Střecha bude se šedá. Takže ta budova bude téměř celá nová, ale kam ta zatím proběhne už nějaké výstavby oplocení. A až to bude dokončeno, tak bychom se pustili příští roky do té zadní fasády, až tam taky policie bude sídlit, aby se to už odránilo před těmi sprayery. My jsme to nácelé, bylo to posprejováno znovu tabulní kamery na všech rozích, takže pak bude možnost to dotřít i z té zbývající zadní stěny. Ještě dotaz, která je položka 150 tisíc nebytové hospodářství, která je zase stažená k tomu samému objektu, jedná se o nádher střešních vrchů. Proč je to jiné položce než... Protože se to netýká jenom policie, ale celé budovy, kde je nebytové prostory pana Ludvíka. Skutečně by to bylo na konci dávat do toho policie, protože to není ani současný projekt té policie. To prostě jako projektant neřešil. Když už se vidí, že ten pozink někde prorezavý, tak je to škoda, to prostě neposlouží za času. A než taky se napře fasáda v policijních barvách, aby se nám to potom nekapalo příští rok. Kdy tam bude sídlit policie v tom objektu, protože oni budou mít kamery prostě a předpokládám, že tam by sedli policie, že už se tam nebudou pohybovat. Tam bude nějaký plot, nějaké policejní parkoviště a teď ještě to zadní parkoviště se nějak upraví. My bychom byli rádi, kdybychom policii poměli veškerý 100% podvíkem, že tam probíhají dědické řízení a nepodařilo se to ta prostora, kde je pan Mač. Ještě můžu dodat třeba, jaká je část víceprací. Vstupní rampa zcela vydrobená. Kdybychom ji tak nechali, už nikdo neudělá, takže se opravila i vstupní rampa. Další policie vůbec tom projektu neřešila zasedací sál, takže jsme využili v podstatě poloviční rekonstrukci cukrárny a nějakými drobnými úpravami jsme udělali další část, kterou nám budou platit v turnáru, což je zasedací sál. To jsou vícepráce, které vůbec projekt neřešil. A pak ty detaily uvnitř prostě, které se museli přizpůsobit současným předpisům. Máš tě zkušenou, že by mu tam stavili, že by vždy celého objektu pro policii brání dědické řízení, brání nejenom to, o čem bychom mluvili, to je můj názor. Asi názor zastupitelstva, že se využije celá budova, je tedy ten správný, ale pokud by k tomu došlo, bude se muset ukončit smluvní stav s panem Kudlíkem, který nelze v současné době ukončit, i když jsme toto zkoušeli se na to dělat sondovat, zeptat se ho, protože probíhá poměrně složité dědické řízení mnoha dědiců, několika dědiců. Teď v tuto chvíli to není aktuální. Věří to, vyvařil na hnedlíku a pravděpodobně nějakou dobu ještě běžet bude. Ale jste nerozumím, protože je nájem v nájmu, jak se to říká? Tak, tato budova obsahovala nebo měla několik nájemců. Některým se podařilo ukončit nájemní vztah s panem Kvítem. Se nepodařilo ukončit nájemní vztah. Ale předpokládám, pokud bude takový požadavek policie, zatím teda není oficiálně na papíře, tak budeme s ním dále jednat. Nepočítá se v nejbližší době, minimálně dokonce rok s tím, že bychom vypovídali pana Ludvíka, i když ze začátku ta diskuze tady byla, ale nebylo to možné, oni měli zájem, ale nebylo to možné. Jinak, jestli může doplnit, ta policie samozřejmě vázená taky tvrdě rok od roku financema, jak co mají v rozpočtu, takže oni plánují a nemůžou to všechno naplánovat na tento rok, protože základní služebná, kriminální služba, pak se mluví o nějaké pohotovostní jednotce, která by tam mohla být a to je to oni taky nejsou schopní jít teď, tento rok to uděláme. A jestli vám jde jenom o ten nájem, teda skutečně pochopila jsem, že ta vaše otázka směřovala spíš na to, proč nejde dát tu výpověď, tak skutečně vařím z vody, protože si ani nepamatuju, s kým je ta nájemní smlouva uzavřena, ale předpokládám, že nebyla uzavřena přímo s panem Ludvíkem, ale že byla s jeho SROčkem, nebo tak nějak? Přímo s panem Ludvíkem. Jestliže byla přímo s panem Ludvíkem, tak není komu doručit,
v té chvíli, pokud není správce dědictví, tak skutečně není komu doručit. A pokud byla s Roučkem třeba, kde on byl možná jednatel a společník, ale nevím o tom nic, tak pak je ta situace taková, že se dá komunikovat právě s tím, kdo zdědí ten obchodní podíl v té společnosti. Ale teoreticky, jelikož to takhle dlouho trvá, teoreticky je možné, že v průběhu času tam byl jmenován nějaký správce dědictví a nebo někdo mohl z těch dědiců být tím notářem pověřen ke správě. Tomu by se pak doručit dalo. Ale jinak to fakt jako v daných chvíli úplně možný. Takže tam. A můžu ještě, když jsme odpovědný Ludvík, tady zmínit teď na poslední investiční komise záměr chodníků okolo toho bytu. Jestli jsem dobře pochopila, že se bude chodník ze strany Koražního hřiště uzavírat, protože nebude. A bude teda u bytu zprovozen nový chodník po levé části, směrem od Kotelského bytova po levé části obytu. To znamená, ta práva strana se celkově uzavře pro veřejnost. Tam je, tam bude plot, kde budou zadržená vozidla, bude to i kvůli ochraně, prostě ten plot kvůli ochraně toho vstupu, prostě ten perimetr obrany tam chtějí vymezet. Prostě občan si může projít od školy, tohle na oranžové hřiště, ale nemůže si dokola obejít tu díka, protože tam bude prostor a zadržená vozidla a parkovat to z nich speciálních vozů, kterými se snažíme, aby nám nezatěžovali to parkoviště před bytlo. Aby policie maximálně může zaparkovat své vozy za barákem. A na ta zadní cesta, když bude zadem, by to bylo oranžovým hřiště v podstatě přímější. Tady se to jako obcházelo takovou soustavu nesmyslených asfaltů a chodníčků, tam by se do budoucna mohlo udělat parkoviště z toho. Tam zase děti nemuseli křižovat komunikaci. Musíte komunikaci tu obslužnou, kde je pan král akorát. Ne, tam bude mimo ten chodník přesto, ten vyšel mimo, tam bylo ještě v tom zeleném pásu, by se posunul veřejné osvětlení a udělal by se úplně mimo tu komunikaci chodník, aby se přímo od školy základní šel po tom chodníku až ke hřbitu. No a kolem, že tomu ještě se bude muset přejít? Přes krajem parkoviště, ale tam je v podstatě zákaz jezdu už, tam je ten provoz, ten jsem mohl běžet. Takže zásahu. No tak. Tak, dál jsme postoupili. Pokud tak není, ještě jestli dotazy, tak vzhledem k tomu, že jsme některým těm položkám měli nebo neměli dostatečné informace, tak já bych požádala kolegy zastupitele a navrhla hlasování po položkách. Navrhu tedy hlasovat po položkách. Takže máme zde protinávrh paní inženýrka. Nehasilová tak navrhuje, aby se pravo rozpočtu hlasovala po položkách. Já bych nechal o této skutečnosti, o tomto protinávrhu hlasovat. Kdo je pro tento návrh inženýrky Nehasilové? Pět. Pět. Kdo je proti? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Kdo se zdržel? Teď si napíšu ten jména. 1, 2, 3, je to tak. 3 a napíšu se jménem. Kdo to byl? Kež. Dobrý, děkuji. Nechám tedy hlasovat. Kdyby to byl procesní záležitost účastí se hlasování. Dovolíte, kolegové, já vám ho přečtu. Je návrh usnesení zastupitelstva města bodu číslo 3/13/2006, úprava rozpočtu číslo 4/2016. Zastupitelstvo města za prvé schvaluje úpravu rozpočtu číslo 4/2016, rozpočtové opatření číslo 26/32 a 36/2016. Celkovými výdaji, jestli se to správně počítá, 57 795 300 korun českých s celkovými příjmy v téže výši, včetně zapojení zůstatku v roku 2015. Za druhé, zamítá rozpočtová opatření číslo 33-35, navržená v úpravě rozpočtu číslo 4 z důvodu nedostatečného odůvodnění navrhovaných opatření a neposkytnutí relevantních podkladů případných materiálů pro zastupitele, protože bylo odůvodnění vysvětlací na stavbě rekonstrukce objekt číslo 735 a nebo objekt doby požadování z 37. Požadové kanál posamentací osvoje nebyl projednán nebo města v zastupitelstvu komisí rekreačním výborem a není zajímavé, že to snáhnutí.
je pro přijetí tohoto protinávrhu? Je. Kdo je proti tomuto návrhu? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kdo se zdržel? 1, 2, 6, 8. A ještě kdo se zdržel? To mi děkuji. Přistoupíme tedy k hlasování o návrhu. Pardon, technická poznámka, aby to pošlete. Návrh usnesení, čili návrh je tento. Zastupitelstvo města schvaluje úpravu rozpočtu číslo 4/2016 města Lipčice nad Vltavou, rozpočtové opatření 26/2016 až 37/2016 s celkovými výdaji ve výši 61 245 300 Kč českých a celkovými příjmy ve výši 61 245 300 Kč českých, včetně zapojení zůstatku z roku 2015. Kdo je pro přijetí tohoto návrhu? 9. Kdo je proti? 3. Zdržel se. A zdržel se? 2.